Ahoj, přeju vám pěkný den nebo noc podle toho, kdy koukáte na tento Let's Play. Doupě sester bylo trošku nepříjemné, ale Unbeaters i Mistos zvládnuli. Trošku mě vlekalo, když se objevily hned tři sestry, ale díky dobré mapě to nebylo zas až tak těžké. No a dneska se společně s Unbeaterem a Imis podíváme k Hatchovi do portálu a projdeme sedmé patro. Ano, je to tak, další díl Torchlightu je tady. Já jsem ještě navíc, když jsem končil, našel u obchodníka kouzlo, což je vyvolat skeletony, level 2. Takže se to zkusíme naučit a ani tak nejde o to, že se to zkusíme naučit, ale hlavně zkusíme zjistit, co to do háje vůbec dělá. Ty skeletoni by měly trvat 38 sekund, no, to není úplná pecka, ale dáme takhle tady. No, to bude to zajímavý. Prodáno máme, všechno máme, tady se ještě do inventáře schováme a jdem se podívat tady do toho portálu. On mi říkal, že jak na tam jednou vlezu, tak už mám smůlu a už nevlezu, což se teda trošku bojím. Otevřel jsem portál, prostě jen vstup a najdi mi ten artefakt. Až ho uvidíš, poznáš, že je to on. Jo, to si ještě pamatuju. Tak, já se tady naberu lahve, ještě mám trošku peněz, tak hodím aspoň 30. Tak Imis, prosím tě, bojuj, zuby nechty, brani nás, jo, protože až tam vlezem, tak už nevylezem. OK. Kronikářova krypta. Dobře. Ale v klidu. Osmičku, devítku, všechno to vyvoláme. Dám všem reflekt. Cože i my, jestli už dostal takový kotel? Ty už jsi mrtvá, nebo co, jako mi chceš říct? No. Tam ta kronika teda pěkně začíná, jako, protože tady trošku silnější. Trošičku víc. Imis, bojuj, nezdrhej. Big mana, no super, už tady padá větší mana. Takže tak. No, tady už jsou level 7 zombíci. A takový dojem, že dneska asi skončím tady v kryptě. Že jsou poněkud už drsnější. Naštěstí vedou schody nahoru, takže dobrá zpráva je, asi pravděpodobně se dá zdrhnout, kdyby byl problém. A že problém bude. Až sud naštěstí nevybuch, haleluja. Chce to dodělat level, no, ještě. Wow. To fakt jako bolí tady. To fakt jako bolí. Ty zombíci evidentně absolutně kašlou na všechno ostatní. A jdou jenom čistě po mně. To se mazlíčkům nelíbí. To my nemáme rádi. No, Imis, je to na tobě, je to na tobě. Chce to ještě to přežít pár levelů, asi dva. A pak přijde golem a pak už to snad bude lepší s golemem. A takhle vlastně v podstatě bojují jenom tři. Au, to bolí. No a armádka už se mnou, když na to přijde, chodí slušná jako. To zase jo, ne že ne. Bude to chtít nějaký regen many. Musí dát asi bod, až to bude.
když jich je dost, tak to jde hezky. Tak. Krenkářová krypta, až uvidíš artefakt, tak ho poznáš, no, toho se bojím. A je. Máme tam bose. Insufficient mana. Máme tam bose. Ale i bylo by strašně super, kdybys to tady vykosila, protože jako nikdo mi to neudělá evidentně. Já se nemám manu, jak je to možný? Teď jsem jí pil. Tak, super. Jo, ten meč ale dává slušně. To chtít fakt slušný regen, ty money. Jo, je po něm, krása. Po něm nebo po ní? Budem brát, že je to to monstrum, tak po něm. Zase měla sukni, teda sukni. Vypadala jako nějaký král. Vypadala jako nějaký král z Pána prstenů. Jejda, tady bude asi... Plno mám takový dojem. No chlapci, zabijem je, pořežím to, co? Blok, pecka. Chtělo nějaký, no kouzla, nevím jestli kouzla, ale... Chtělo by to něco, čím bych trošku mohl něco dělat, tě. Protože to zatím fakt jako nemůžu. Jo, ty zase nemáš manu, jo, prosím tě, jak to dělám, tě. A tam už je padlo, super. Když se mi podaří mít jakoby ty skeletony a další věci živý non-stop. To může být fajn. Ale takhle, jak to nežije non-stop, musím to obnovovat. Jej, ty stíny tamhle. No, tamhle vchod, kam půjdu. Až mě to začne pro následovat, tak poběžím až na úplný konec. Suit versus AJ. AJ vede 1-0. Pecka. Jsem viděl, že to tomu Suitu nandám. Už jsme tu evidentně. Tak, a teď to ten meč musí vysekat, dokud to jde. Jo, krásně to tam dává. Meč a imist, jo. To mi zachraňuje zadek. Hele, já chápu, že se tam musíte strašně šíleně bojovat se všema, jo, ale že by mi šel někdo pomocem dozadu, prosím, pomoc! Díku, se mi nikdo jako nepřijde, nebo co? Jako to docela stál, jako. No, tak, haleluja. Strašný, jako ta neschopnost něco dělat, jenom čekat, jestli umřu nebo ne. To se změní, až bude víc zvířátek, pak to tam budu drtit, budu dávat ty kletby, prokletí a všechno. Ale do té doby, musím držet hubu a krok, jak se říká. Jožiš, on je nějaký bosík, aha. Proto se mu vůbec nechce umírat. Dáme tady reflekt a on se o ně zabije hezky. Tak, i my doplníme zdraví. Všichni se mají rádi, všichni jsou mrtví, nikdo není nemocný. Tak to
jak to má být. No, tak přestaňte se s tím hrát, s tím jídlem, zapte to zombíci. Já, ty zombíky, já mám asi nemocný zombíky, jako většinou slyším mozky, zombík, a tady ty zombíci jako, těm jsou jako mozky ukradený, tak nějak to tady jako, prostě jako párty, jako pohoda. Quest hotovej. Quest oheče hotov, super. Ale tady ještě zdaleka nejsme hotovi, teda koukám. Jo, a ten reflek je krutej. Ten reflek tam dostane pěkně. Je mi jistě, zase zdrháš. Už zase jsi dostala naloženo. Jak to děláš? Utíkej, kočko. Už tam do nich. No, je tam trošku víc, co? No. Tak, Saber. Máme šabli. Můžeme pak dělat šavlozubýho tygra. Tak, pojďme to ještě tady vyřešit, tenhle ten menší problém se zombíkama. Nebo s kostlivcema, nebo co to je. No, toho jednou tady necháte mě, jako abych byl slavný, nebo co? Tak, super. Hedče jsme evidentně úspěšně splnili. Zpátky do portálu. Čau! Nejlepší artefakt, který si tam našel, je kniha? No? To je zajímavé. Tahle kresba vypadá stejně jako má hůlka. Cože? Myslím, že spolu nějak pracují. Aha, už to mám. Můžu použít tuto knihu k otevření portálu na spoustu různých míst. Štěstí, jdeme si pro tebe. A pro mě si jde asi smrtka. Mám novej quest u tebe, jo? Ukáž. Tohle vypadá slibně. Pojď s námi, v jednom ze zapomenutých zákoutí se nachází Sealed Relic. Sadím se, že to dokážu královsky prodat. Otevřu portál a pokud najdeš a přineseš mi ho zpět, dám ti podíl z zisku. To já nevím, ty mě chceš asi vyloženě jako zabít, co? Já nějak typuju, že asi skonám velice brzo. Tímhletím stylem. Tak jo, teď se trošku povinuju portálům. Nakoupíme láhve, uděláme tam level a pak se vydáme dál do hlubin příběhu. Jo, já bych to mohl identifikovat všechno, že? Schválně se tady jde identifikovat všechno najednou. Mě fakt jako teda zajímalo. No, ale vypadá to, že už nacházím trošku lepší vybavení, čím dál víc. No, jsem zakřik. Evidentně. Nevadí. Jo, popovídej si, tak. Já tady takhle, no, už mám velký lahvičky, až doberu tyhle malý. Já jsem na čase pomalinku, ale jistě přijít na větší level drog. A ještě tam nasypeme manu všechno, hlavně manu. Koukneme sem, holka, co mi nabízíš? Kromě skleto na jedničku, tak to dík. Naučit se derviše. No to asi od toho nejdu teda, holka. Tak dík. V podstatě za nic a čau. Jdeme tady plnit, hečem jdeme plnit různý věci a taky máme nějaký skill. Až bude 10, tak budu potřebovat odevřít tohle. Na 10 budu chtít i tohle. Aha. No, takže a možná tohle, takže já budu šetřit. Jdeme do portálu. Kde to doháje sem? Opuštěné katakomby, první patro. Ajajaj, takže pater bude víc. No tak to se mám na co těšit.
nemám. Čido. Tam to nějak žije. Nějaká party, nebo co tam děláte? Ty jo, ale začíná mít asi damage. O, já. To je možná trošku přehnaný, že já začínám mít damage, ale... Tak ten odrazí nepřítel plošně, to je nepříjemné. Pováž se rozkočit přímo do mě. Ani náho, ani to neskoušel. My mana is low. Zase není mana. Jak já to dělám? Jo, už to padlo. Ježíš, Imis, ty už jsi zase tuhá. Pro boha, to nás čeká, tak ještě druhý patro. Jak ty to děláš, Luka? No a Imis, když se naštve, kouše pěkně. Pojďme rychle pryč, ho tam tuď, než všichni budete mít plný jedu trenky. Jsem řekl zrovna trenky, ale... Vlastně je to pravda. No, jste to hezky pokusili. Ten reflekt je znát, no. Ty mi zkousej, trhej, škrábej si kočka, vem se na ně klidně bič. Jestli seš teda Catwoman, jestli nejseš, tak prostě jenom mňoukej a škrábej. To už nechám na tobě. Tak, doleva, doprava, zkusíme to. Nahoru je většinou chyba. Jo, už tady tenhle ten ošklivý, co to všechno rozháže. OK. Evidentně mě pronásledují. No tak do prčic, já se nemám čím bránit. Nechte mě bejt. No tak. Fakt to budu zdrhat až takhle. Protože já jim nedělám vůbec žádnou damage. To je jako vážně. To je jako vážně. Tak, come on. No, já jsem zdrhal. Netupí, že jsem zdrhal tak dlouho, až... Jsem si to běh na začátek. No. Pojďme do ní. No, tady máme nějaký další nespolupracující spoluobčany. Musíme vybavit své právnosti, štítu a hlavně života. Pokud se teda dá zbavovat skeleton života, což asi teda teďku nedá, ale... Jejda, tam to bolí jako. Tam to bolí. No, pomoc? Myslím, že se proběhneme. No. Blbý, když nemáte žádnou damage vy jako vaše postava. Mám se, ježiš, v tom nejužším prostoru zase. Ten nejhorší, být v tom úzkém prostoru. Tam se tady ta... Je to IQ těch kosmonautů, jak můžu vůbec mluvit o IQ s kostlivcema? Kostlivci nemají mozek. Jak můžu mít IQ, oni jsou to úplně nevinně v této hře. Já se na ně nemůžu zlobit, že tady na všechno kašlou. Na zombíky jo. Ty mají sice schnilej mozek, ale mají, ale na kostlivce se zlobit nemůžu. Jsou tam absolutně nevinně. Ha, TNT, tak se bůhnem. No, už, já jsem se to všechno zabil, já jsem tak chytrý. Nech mě! Tak, hodnej. Dej to sem. To je na zbraně. Je to něco zajímavého. No, hůčička, proč ne? Jsou naši nebo vaši? Či jsou to kostlivce? Ty jsou mý. Ale takhle si aspoň můžu označit, takže vím. To je nějaký ticho. Tak podezřelý. Asi brzy mi se stane.
Já ty levely lezou pomalu, ale... Ty levely lezou pomalu, ale už to chce dokopat tam tu desítku jakýmkoliv způsobem. Všechno mi to popraví, že? To je naprosto úžasné, jako. No, jasně, všechno odhodí. Všechno vítá, co peří má, nebo jak se to říká. Nebo křídla. No, prostě to lítá. Už je jedno. Chlapci, tady na tu příšeru jste zapomněli. No, nebo chlapci, já vám budu říkat chlapci, jestli vám tady nebudu chlapci. Tak, super. Chytíme si jednu rybičku. Och, jednu si chytíme, možná teda. Pojď. Až se ten kroužek úplně zúží, tak to chci rychle zmáčknout. Pojď. No. Yes. A nemám vůbec nic. Jo, mám. Čo, jsem slepý ještě k tomu, no to pecka. Nejen, že jsem ošklivý, ale jsem i slepý. Ryby, co jsem to chytil za rybu? Aha, ta je ale dobrá. To je fakt dobrý, to bych se mohl nechat na nějaký... To bude opravdu nějaký průšvih. No, mám slizáka. Mám slizák, to je hezký. Když jsi dělá pošňavky evidentně, to je dobrý. To je nějaký trvalý transform do něčeho. Teď pojďte chlapci. A kočko teda. Ne, nechci by mi to prošlo. Jo, pošňák. Kdo dělá pošňák, to je hezký. A tady ty úzký uličky, to není dobrý pro toho Minion Mastera. Potřebuji trošku větší prostor. Ej, co mi voucháte? No, tak tady to bude naprosto lahoda a pohoda. Koukám. Tam jich je a je to úzký. Asi špatně prochází. Jak do mě praštil kukuráka? Furt? Nechce se mě vůbec bavit. Zapte to pro boha. Přízrak level 9. Potřeboval trošku, no, potřebuji mít víc minionů, co dělají damage. Mám sice miniony, který tak jako nějak tupě tady pochází. Jako já jim do toho samozřejmě děkuju. Kdyby tupě nepopocházeli, tak jsem už mrtvej asi, ale... Jsem si jistý, že to takhle vydržím dlouho. Potřeba jít do tamhle něco velkýho, posádskýho. Jo, Emis hodná. Emis má damage. Emis se nezdá. Your pet has fled. Tam vůbec nemůžu vidět, ale tam vlezu a můžu, ne? Třeba pohřbít tady ten vyvolávač. Nejlepší, co tam může být. Tak. Mě to vyvolávání ještě tak nejde. Voláme se. Korat The Slayer. No a doufám, že se tam nedá. Do názvu, že sejmul i mě.
tak evidentně nedá. Jo, jako když začnu bouchat do těch minionů a já zmáčknu ten buff, toto kouzlo, který dělá, že minioni, vlastně ty monstra, co běhají se mnou, vrací poškození útočníkům, to je pak hodně silný. A když takhle bouchne třeba do 5, do 6 najednou, tím svým plošným útokem, tak jako si to nedá nejen za rámeček, ale dá si to tak maximálně za rámeček na hřbitu. Mohl bych mě prosím přestat, normálně mě tady stalkujou tyhle kostry prostě. Jsem asi tak strašně slavný, že tady po mně musí i ty kostry běhat. A já prostě nemám čím zabít. Mohl by prosím už do patice umřít. Aspoň virtuálně. Tak, pecka. Schody dolů. No, tak v tom se vůbec netěším. Opuštěné katakomby, level 2. Druhé patro. No, vypadá to, že tohle bude poslední. Tady bych možná mohl domlátit desítku. V půlce. 10. levelu. Co fajn. Ale teda myslím si, že až tady jdu tenhle ten úkol, že už se na hače tak trošku vykašlu a au! A budu plnit primární úkoly. Tady to vypadá, že jsou nějaký bokovky, ale chtěl jsem se na to kouknout, chtěl jsem vám to i ukázat. To vypadá prostě takový, jakoby, jak to říct, prostě otvírání dalších sklepení dungeonů, záleží, jak si to chcete nazvat. Je fajn, že sice je to stále omácení o tom, vymlaď, najdi, přines, podej, dostaneš odměnu. Ale taky hezký odskočení od hlavního příběhu. Ale já se pak dál v dalších dílech už budu věnovat fakt příběhu. Ale třeba tady od hače dostane něco zajímavého někdy, jednoho dne. Jednoho dne třeba budu mít i damage, třeba i já. Jdou, ale tady těch kostliců trošku víc. Tak, voláme další. Je opravdu všichni po mně potvory. Je ta armáda je úplně k ničemu, když do nich nikdo nejde. Tak Imis. Si až srandu, že nás tady takhle vydrtě, Imis, to je docela ostuda. S Anbitrem jsem myslel, že jste větší kápa. Teda. Zabijem to jedno zombíka. Šlo by to, prosím. Bylo by to moc fajn. Ještě mi tady nechají penízky, ale já se pro ně vrátím. Tady jsou goldy docela svízelná věc teda zatím. Peníze tady. Nic moc jako. Peníze se tady hledají poměrně těžce. Hledají, spíš získávají, než hledají. Mohlo by to být dost lepší. Ještě, že má ten elementární ten meč. Tak když Imis nemůže, meč pomůže. Mohla by ti hezká básnička. No tak, umře. To je úporný boj zombík versus zombík. Nejlepší na tom je, že já ani tady jako nepoznám, jaký je můj. Takže občas dostanu ráno od zombíka, který mu není. Já sice tak jako můžu tady hodit to kouzlo, co vrací poškození na nepřítele. Ale už se tady pak s tím zombíkem budeme honit. No tak, lidi, prosím, tady bych potřeboval pomoc. Byl by někdo tak hodný a prosím vás, ubil by toho zombíka, protože já mu nemám co udělat.
No jako ale teda, ta moje damage je hodně bídná, hodně, hodně bídná. To je tady bude nějaký mega super uber boss. Ne, tady bude poison a bude tady strašně moc ošklivý šůdů, to se mi nelíbí. Jo, takhle přes ty, jo, takhle když jdou do nich, tak je to luxus. Že se prostě ubijou o ně, to je super. Blbě, že ubijou moc rychle, ale... Jo, toho dorazím, pojď. Na toho jednoho mám. No, již i mi se tam zasekla dole. Já jsem si říkal, že... To nějak jde dolů, pomalinku. Já mám zaseklýho peta. No to je strašně super. Kde ten pet přiběhne? Ha, už. Super, teď přijde damage. No, už to tam lítá. I Misek už má docela slušný drápky. Slušně taky dostává damage, jak to koukám. I Mis už zase zdrháš. Já si teda nedivím, ale... Ty máš nastaveno agresivní chování a to ještě chvíli zůstane. A super, je to dole. Sud. Oh, tamhle nějaký megaboss. Tamhle nějaký megaboss. Tak to jsem teda fakt zvědav. Jako pokud půjde do těch tady do mých těch šudlíků, tak by to mohlo jít. No, kde jsou ty myšmudlíci? Aha, my se tady ještě perou. Musím vás, můžeme to dorazit? Jdeme, spoď, kousej, trhej, škrábej. Když si kočka, tref to hlavně, hodná, tak. A teďka nějak, ej, něžně. Něžně to tady nějak projít, protože tamhle, už to vypadá. Že ten velice, velice nepříjemný boss. Tak, teďka tohle poiznovýho do prkený ohrady. Imis, kousej, mlete to někdo, kde je kdo? Ty jo. To je porod zatím za tuhle tu postavu, teda jako fakt jako opravdu porod. To je jedna jeden velký pain, jedna velká bolest tohleto hraní. To hra je fajn, zvuky, atmosféra, všechno, fakt se mi to líbí. Ale zatím jako vyvolávač jako ne úplně úžasná volba ode mě. Ono se to změní, co o to? Třeba na 10. levelu to taky bude úplně o ničem jiným. Tady bych potřeboval, prosím, tady toho zombíka, možná mi to nějak... Imis, co? Kousnem si do něj. Tak, super. No, tady už dávají pěknou damage teda. Ta Imis, pejsek. Co já mám furt s tím pejskem? Imis, mají kočička, dostává docela rány. Tak než tamhle půjdu na tom megabuse, který tam už svítil. Bylo super, že takhle dají pročistit. Ať při utíkání nedostávám zásahy v ostatních. By se mi asi moc nelíbil. Tak, umři. Šup. O, odpad hezky daleko. A teďka tohle zombíka. Potřebovali, už je tu. To ještě bude evidentně na dlouho, protože tady má ještě okolo sebe 3 poisonový, to si děláš srandu. To než zabiju. Víš, na druhou stranu.
he's hurt. Ježiš, je mi zase zdrhá, zase dostalo nadáno. No, no, ale i se nahodíme manu. Docházíme lahvičky a všechno, to já možná musím ještě do města. No, to je ono, to je ono. A teďka... Je tam všichni budou v tom pojistu. Chtěl jsem říct, to je ono, v úzký ulici, že do ní všichni mlátěj, ale... Spíš to vypadalo, že... Ta úzká ulička je bonus pro něj. Jo, no, je 20 na jednoho, tak to má být. Oh. My mana is low. Já vím, že nemáš manu. Your pet is hurt. To říká pokaždý, když má něco udělat. Nemám manu. To má vymluva. Krásně, krásně, bezpečně z dálky, v klidu, zatím, jakž takž v klidu. A možná nás už zabijte, už by to bylo fakt jako super. Kolik má ještě HP, no, ještě dost. Protože tady se mu se tady chtějí povídat další kostry, totiž mimochodem. Evidentně, ne, že si se mnou chtějí povídat, ostatní kostry si tady se mnou povídají. Ještě neumřel, už to doražte, teď je to taky malý šmudlík, už tam nevládne ničím vůbec. Nech mě bejt, kostliče, ooo, 729 fame. To já budu slavnej. A to ještě není všechno. Jo, to je tady ještě žije, jsem si říkal. Dorazit. To asi možná nebyl jediný boss. No jasně, tady je další. Ale ten je docela hezky k zemi, on už se zabíjí. No, chtěl jsem říct, že jde hezky, ale on nejde hezky, on jde velice blbě. No, protože část mých tupejch zombíků jde jinam. Jak to je možný? Ten má ale fyzičku na zombíka neuvěřitelnou. No, ještě ty mý peti se tamhle dole mlátí ještě s ničím jiným. No, teď, pojď, mis, ty ho, hodně. Tomu nám dáš, tady máme ještě meč, taky pomůže. Hele, tamhle už je ten relik, co po mně chtěl. Další fejma, krásně, krásně to narůstá. Brzo bude level a budeme mít... Au, budeme mít zlomový level. Desítku, kdy přijde další pomocník golem a tak dál. Complete. Máme hotový quest skrz portál. No, už bylo na čase. Tak pojďme, moje armádko. Jo, tady už je portál. Jo, tady ještě do zombíků. Samozřejmě ty zombíky tady popravíme. Tady ani nenapadne. Už oni jsou tady zaseklí. Chudáci šmudlíci. Pořežem, budou nějaký peníze. Takže už padá hodně lahviček na životy a na manu, portály do města, takže už to asi za chvíli nebudu utrácet. Tak. Tak jsem tu! Bylo to drsný, chlape. Relik? To je ono? Jo. Vypadá to jinak, než jsem si představoval, ale myslím, že si přines správný předmět.
Hele, prostě tam bylo napsáno to, co jsi chtěl, tak jsem to vzal. Tady je tvá odměna. Mimochodem, tam, odkud tohle pochází, je toho ještě mnohem víc. Je mi to úplně jasný, co po mně chceš. Zase polezu dolů, že? No jasně, že polezu dolů, ale já se budu věnovat už úkolům, ale ještě si to o tebe přečtu. Ta kniha, co jsi mi přines? Kniha odhalení, vzpomínáš? Nemám absolutní ponětí, ale dobře, věřím ti. V každém případě, zmiňuje se o artefaktu Prospector Cache, cože, který je ukrytý hlubokou v hoře, dobře. Jsem si jistý, že se to tam hemží nestvůrami, ale to znamená, že mě nikdo jiný nám náš poklad nemůže ukrást. Je mi to, chápu. Takže já to všechno promlátím a přinesu ti. Otevřu portál a pokud mi to doneseš, dokonce tě i odměním. Díky tobě si to můžu dovolit. No jasně, když tě zásobuju, abys mě neodměnil. Já to sice přijmu, ale teď už to nepůjdu. A půjdu do 7. patra čistit a pokračovat hlavní příběhu.